Já si myslím, že tato princezna už bude moje poslední, nebo je moje poslední. Je pravda, že jsem to říkala už v roce 2015 u korunního prince, kdy mi bylo 25, ale tvůrčí tým byl ke mně, nebo ke mně, byl vstřícný v tom, že vlastně my tam jsme všichni tak jako věkově, jak Honza, tak princ, tak vlastně kluci, kolegové, to už jsou tátové od rodin. Takže vedle sebe nevypadáme nijak nepatřičně, řekla bych. Takže tam to ještě jako projde. Dobře. Jak jsem zmiňoval ty jiné role, tak ve filmu Piko jste hrála Feťačku, v Národním divadle kromě jiných Barunku v Babičce, hrála jste misku v seriálu Kosmo, diváci můžou znát z rolí v romantických komediích nebo ze seriálu Modrý kód. Tak mě vlastně napadá, jako zahrajete cokoliv? Já doufám, že ano. Chtěla bych. Nebo podle toho, jak to myslíte, jestli se ptáte na nějaké moje herecké schopnosti, anebo na výběr určitých projektů, Já jsem vlastně úplně nadšený, když host rozvine moji otázku sám a sám si ještě na ní odpoví, takže můžete klidně odpovídat. Ne, ale ano, jako vlastně jsem to myslel oběma způsoby. Jako jestli si vlastně věříte jinak. Jsou herci a herečky, kteří mají určitou, jako nechci říkat šarži, ale škatulku prostě, a jako některé role prostě hrát nebudou, protože jsou jako tady. A u vás s tím rozptýlem to vypadá, jako kdybyste tu škatulku neměla, alespoň se na to takhle dívám. Tak jako díky čemu to je? Je to váš výběr rolí, jako vědomí, anebo je to prostě to, že na to prostě máte zahrát cokoliv? Já si v prvé řadě myslím, že je to díky pedagogickému vedení na DAMU. Že tam s náma pracovali tím způsobem, abychom do žádné škatulky nespadli, abychom se nikde tak neuvelebili pohodlně v něčem, v čem je nám dobře, a nešli za hranice nějakých svých možností, nebo to minimálně aspoň neskoušeli. Pardon, ale jako spousta vašich kolegů teda evidentně na DAMU nedávala úplně pozor, protože prostě do těch škatulek jako rádo vleze. Ono taky, každý ročník je vedený jinými lidmi a každý pedagog má jiný přístup. Aha. A já jsem měla to štěstí, že jsem spadla do ročníku Kevě Salcmanové. A ta je opravdu člověk, který naopak se snaží ty lidi otvírat jim hlavy, otvírat jim srdce a otvírat jim možnosti, co ještě můžou třeba jako dělat. Podle čeho se rozhodujete, jestli tu danou roli, která vám je nabídnuta, přijmete? No, to je takový komplexní balíček, většinou teda jde o scénář, když ho teda dostanete, protože třeba u nějakých nekonečných seriálů se vám sdělí určitá synopse, dostanete první dva díly, ale těch dílů je potom třeba 80, 150 nebo třeba 3420, že jo? Takže no jasně, na druhou stranu, jako asi u Modrého kódu, jako se nedá předpokládat, že by tam byl nějaký zásadní dějový zvrat, o kterém byste potřebovala vědět jako dopředu, ne? Ne, to je pravda, to tak nebylo. Ale teď zpět k tomu otázce. Balíčku, ano. K tomu balíčku, tak je to samozřejmě. Scénář je to tým lidí, který na tom pracuje nebo bude pracovat, to mě taky velice zajímá. Taky jestli je to pro mě nějaká určitá výzva. Jasně, tady vidíme třetí pohádku, ale vlastně taky ta role byla trošku jiná a tým už jsem znala a věděla jsem, že to bude mít určité kvality a zároveň, že to bude natáčení zábavné, že to nebude martýrium. A kolegové, téma, všechno dohromady. I třeba záleží na tom, jestli zrovna mám té práce spoustu, takže třeba i něco, do čeho bych ráda šla, musím odmítnout. A nebo naopak, třeba jsou časy, kdy té práce je méně a člověk třeba nastoupí i do něčeho, o čem původně není úplně 100% přesvědčený. Nicméně si myslím, že je důležité si najít k té věci vztah a vlastně pochopit to a zase vložit se do toho plně. Já tomu rozumím, a jenom když bych jako teď jako odkryl, co jste mi říkala, tak jinými slovy, neuražte, jste mi řekla, že občas něco musíte vzít pro peníze. No, je to tak? A přesto si dokážete k tomu, i když o tom jako předem nejste přesvědčená, najít nějaký vztah? Musím, protože jinak bych to nemohla dělat. Ale takhle, já... Samozřejmě, že tam je to ještě určitá škála, jo? Jakože já bych pro peníze neudělala cokoliv. Dobře, to jsem rád. ale jsou třeba věci, které
Nebo bylo období, kdy jsem prostě kývla na projekt, o kterém jsem se úplně nebyla přesvědčená, nicméně potom v rámci nějakého zkoušení nebo už v rámci té práce jsem zjistila, jo, Ježíš Maria, to je vlastně super. Můžete mi říct, co to bylo? Já bych nerada někoho. Ale tak když už to načnete. No ne, no, tak neřekla jste nic nadti utrhačného, jako popisujete ty věci. To snad ne, a to bych ani nechtěla, protože právě nakonec si myslím, že z toho vznikla dobrá spolupráce a dobrá přátelství. Nicméně třeba měla jsem určité pochybnosti nad tím naskočit do nekonečného seriálu. To je pravda. A už jste v pohodě. A už jsem s tím úplně v pohodě. Vy jste letos v listopadu dávala rozhovor Deníku Právo a tam jsou dvě pasáže, které bych si chtěl rozebrat s vámi, jestli dovolíte. Říkala jste tam: řekla bych, že jsem opravdu dítě štěstěný, můžu dělat, co mě baví, realizuji se v tom a uživím se. Zároveň ale tohle povolání sebou nese spoustu různých zklamání a nedorozumění. Slíbí vám roli a pak ji přeobsadí nebo vás předabují. Jdete na konkurs a pak zjistíte, že to stejně nemohlo vyjít, stále vás někdo soudí, producent, režisér, kolega, divák, psychika dostává občas zabrat. Ta první věta: slíbí vám roli a pak ji přeobsadí nebo vás předabují. Jak se tohle to stane? To já nevím, to se musíte zeptat těch lidí. Ne, pardon, já se vlastně ptám na to, jestli to je normální. Jako v herecké branži. To se děje normálně? Já myslím, že asi jo. Ne, neřekla bych, že je to normální, nicméně není to nic, co by se nestávalo. Takže na to jste zvyklá vlastně už? Je fajn, když si na to člověk nezvykne, ale protože když se vám to stane poprvé, tak je to šok a člověk je smutný, zklamaný, vlastně tomu vůbec nerozumí. Já nerozumím ale tomu, to vypadá jako kdyby, jako byste něco, jako asi pravděpodobně uzavřete smlouvu, něco natočíte, prostě odvedete tu práci a pak jako zpětně najednou na to koukáte a říkáte si, jasně, jsem tam já, ale nemluvím já. Jako takhle to je? Takhle to je? Takhle se to může stát. Vás předtím vůbec nenapadne, že něco takového by se mohlo dopustit. To by mě taky nenapadlo úplně. Protože třeba kdyby v průběhu toho natáčení vás třeba někdo upozornil na to, dávej si pozor na moravizmy, artikuluj něco, tak pak teda člověk by to pochopil, ale to se nestalo a najednou šup a člověk je předabován a právě, dokud se vám to nestane, tak o tom vůbec ani neuvažujete, vůbec vás to nenapadne. No a když se vám to stane poprvé, tak už víte, co si máte dát do smlouvy, víte, že se to, takže už se to třeba nestane. Už to vlastně máte ve jako veškerý tyhle chyby člověka, nebo chyby, ta zklamání člověka učí, co a jak dál a je fajn se k ničemu úplně neupínat, protože já dokud už třeba třetí den nestojím opravdu na place a nenatáčím třetí den, tak si člověk nikdy nemůže být jistý, že se v tom projektu vlastně nakonec objeví. To je trochu divočina, ne? Je to trošku divočina, no, a já jsem to poznala jak z té stránky toho přeobsazeného, tak ze stránky potom člověka, který dostal druhou šanci za někoho jiného.